cestě sníh. Budu se snažit dávat průběh evangelizace z neděle 26.2.1.2020 pro vás všechny, kdo mě neznáte. Kážeme většinou tady u katedrály v Plzni. Pan Jelen, Míra Jelen, já, Manol Rusev z Bulharska, Radek Žižka, anglicky, česky, slovensky, rusky, já taky trošku. Takže chci vám nastínit. Rozhodli jsme se pro zvukový fond, aby si každý bral zdarma.